Krmi, výhra nad Plzní proti tvýmu bývalému klubu. Ty jsi skóroval, jak se cítíš? Tak musím říct, že jsem rád, že jsem dal gola, že to bylo zrovna proti Plzní. Potřeboval jsem se nastartovat gólově a že to bylo zrovna proti Plzní. Za to já nemůžu, no. Ale jsem rád, že jsem skóroval. Cítíš úlevu, no, pro tvoje sebevědomí je to určitě dobře, protože těch šancí jsi dokázal vytvořit spousty a teď se to podařilo proměnit. Tak já si myslím, že jsem známý tím, že mám právě hodně šancí a třeba z těch tří šancí dokážu proměnit jenom jednu a dneska to takhle bylo, že jsem měl prostě dvě šance a z jedné jsem dal gola, takže myslím, že to bylo dobrý a bylo to v nastavení, takže už nebylo co řešit, takže, ale říkám, jsem moc rád, že jsme vyhráli. Viděl jsi hned, kam budeš střílet, vypadalo to, že Staněk si na tu střelu sáhnul, přesto skončil v síti. Tak chtěl jsem to rvat na zadek, no a naštěstí jsem to prorval, ten jejich golman si na to šáhnul, ale byl jsem moc rád, že to skončilo v síti a mohli jsme už pomyslet na to, že jsme vyhráli prostě. Souhlasím s tím, že z hlediska postavení v tabulce je to hrozně cenná výhra, protože jsme soupeře dotáhli na rozdíl jednoho bodu. Tak souhlasím s tím určitě, že všichni říkali, že jsme v nějaký krizi, já se to nemyslím, dneska jsme ukázali charakter a hráli jsme velice dobře. Zažil jsi někdy zápas, kdyby soupeř obdržel 3 červené karty? Nikdy v životě, ale zase na druhou stranu se dá říct to, že si myslím, že všechny ty karty, co dneska vlastně rozhodčí rozdal na hřišti, tak byly zasloužený a říkám, nezažil jsem to, ale je to moc, no, je to zbytečný. Co říkal trenér třeba o poločasové přestávce, protože Plzeň obdržela brzo červenou kartu a následně bránila velmi dobře až do té 65. minuty, kdy Ondra Linger poprvé skóroval. Tak myslím, že trenér říkal v kabině to, že máme hrát rychleji, že si máme prostě nabíhat do těch volných prostorů, vlastně chyběl jeden hráč, takže jsme to přečíslili pak ve stranách a zkoušeli jsme jeden na jednoho a myslím, že se to povedlo. Ten první gol vypadal tak, že vlastně odražený balon ze standardky Niko vystřelila a Linji vlastně skoroval do prázdné brány skoro. A ten druhý prostě to už hráli, myslím, o 2 nebo o 3 míň a Niko si to skvěle navedl na střed, já jsem si počkal, abych nebyl v offsideu a dal jsem to na zadní tyč. Fanoušci v Edenu opět skvělý zápas, navíc začal trošku netradičně, nastupovali jste na potemnělej stadion, tak jak si tohle to vnímal? Tak musím říct, že já jsem vlastně seděl na levice, ale musím říct, že to mělo parametry nějakého NFL, že to bylo fakt krásný ten nástup a líbilo se mi to. Je to takový, jakože, takový velkolepý a myslím si, že i kluci to ocenili.